Aha, pěkný. Vlastně ten první mise se odehrává ještě za doby druhé světové války v Japonsku, ale ostatní mise už jsou v přítomnosti. Tady to je jenom jako úvod a snaží se nás to seznámit s tím, co se tady stalo toho dne. Dobrý spam. Bylo skriptovaný. Ani ho nemůžu zastřelit. A teď už to půjde. Povídej o emotech. Padá jako uchy. A tady potřebuji nějakou lepší podložku pod myš, tady to není moc vhodný na střílečku. Mít jako podložku kartonovou krabici. Jo? Jaký? No jo, jako všechny, co jsi poslal teďko, jo? Pár jich je a to je z víc než z jednoho, nebo jenom z jednoho? Stream. Tak to tak, dávej. Tím, že je to vlastně ještě předtím, než Battlefieldi přidali realistický model balistiky, tak to hodně připomíná Call of Duty. Aha. To je ono. September byl fajn. Mám taky nějaký nový sub teď někde. Ucha padláka. Ještě můžeš vědět, že tady jsou vlastně, no ty vlastně se nevyznáš v tom, viď, v Battlefieldech, ale že tady ještě jakoby oldschoolovej ten, no prostě texty a tak, nevím,
jak to nazvat jinak. Ale grafika už je na úrovni trojky, podle mě. Možná až na nějaký ambient. A damage model už tu taky je. Lepší než ve trojice dokonce. Jo, vodkuje. Tohle to, jo. To ti teď najdu. Ale to druhá hra na Frostbite, pokud se nepletu. S tím, že první byla hra, která nevyšla na počítač. Takže to je první na počítači Frostbiteová hra. Let's get him out of here. Hang on a second. What was that sound? Oh, come on. What's he saying? I don't know, sorry, Goku. 2010. You sold us out. Yaminobuki. The black weapon. It's starting. Black weapon. O tom je vlastně ten úvod, no. Proto ten úvod hraje za druhý světový. Aby jsme se naučili, co to je, nebo spíš, jak funguje. A odkud pochází. Máš teda 9 let starou hru tohleto. A vypadá to dost pěkně, podle mě. A tak jako já jsem docela slepej na grafiku, takže... Nevím, zkus říct ty, jak ti to připadá hezký. Máme to na Full HDčku, že jo? Tyjo, 12 000, no. To bylo totiž na vrcholku toho, že jo. Frostbite, tyjo, ten byl dost revoluční. Vlastně ten je do dneška dost revoluční, že já nevím, jak to přesně dělají, ale že ty Frostbite hry vypadají strašně pěkně. A přitom jsou furt jaksi poměrně dost optimalizovaný. Myslím, že až na Battlefield 4, kurva, na Battlefield 4 jsou, a ten taky nakonec optimalizovali. Ty hry prostě mají vysoký FPSka, i přesto, že prostě vypadají dobře. Ale u těch novějších Frostbite her se už poznává třeba, že ty obličeje jsou nějaký takový nedodělaný. Že jsou ty obličeje trošku šity. Jo, damage model. Ten je tady právě extrémní, větší než ve trojce, skoro všechno se také může rozbourat, vidíš, jak se zboural tenhle barák. Prostě třeba někde boukneš nějaký barel a spadne dům. No se tady tak lopé rozbourala stěna. S tím právě přišel Frostbite, no. Co ty bedny? Já nevím, v mulťáku, když jsem zkoušel, tak se bedny dali rozstřílet. Vypadá to, že tady zrovna ne. V mulťáku to šlo. Že i bedny prostě nevydržely. Dobrý ho nabral. Oh.
rychle. Jo. Do nás to předjíždí. Počkej, ono tady myslím nabere. No. Tady už jsou slyšet ty zvuky Aurory. Tady, já jsem to myslím, když jsem to hrával, tak jsem to hrával na nějakou větší obtížnost dřív. A tady v té části mě to vždycky zabilo. Teď tam prostě přijdu a rozdvrdám je, jo, ale myslím, že ten kulomet mě vždycky zabije, co si tak pamatuju. Že mi to tady bylo hodně těžký na větší obtížnost, no. Teď jedeme takovou oddychovku. Pič. Jinak, já nevím, zdálo se mi, že Matouš by souhlasil s Mass Effectem, jako na stream. A já bych upřímně strašně rád Mass Effect stream. Ty mi moc nevíš, co to je, viď? Tak to je sci-fi. Má se to odehrávat asi někde, tyjo, 100 let. Myslím, že tak 100 let odsaď. 2120, jsme už možná 1200. A v galaxii jsou lidi a nějaký další 4 rasy, dejme tomu. A je to RPGčko. Ty seš tam Commander Shepard? A zachraňuješ galaxii. Můžeš být good guy, bad guy. Můžeš být agresivnější, můžeš být víc. Let's deal politically. Je to fakt hodně dobrý RPGčko, je to 3dílný. A savey se ti z těch dílů posouvají do dalšího dílu. Takže vlastně když v jedničce někomu zabiješ tetu, tak se ti potom ve trojce může chtít za tu tetu pomstit, nebo naopak někomu zachráníš tetu a on ti dá nějaký intel v té trojce, který se ti bude hodit. Nebo ti umře nějaká hlavní postava ve dvojce a ta prostě ve trojce se už neobjeví. A co by se tam třeba normálně hodila. Jsme tu první misi udělali za 15 minut, jo. To díl trvalo čekání na tebe. A teď se vlastně spustí ta černá zbraň. Zbraň hromadného ničení. Je. Yeah. To je úvod. A teď už bude přítomnost. Já nevím, jsi hodně unavený? Že tady to jsme udělali za 15 minut, jo. Já si myslím, že to potřeba půl hodiny. Tak ještě aspoň zkusit další misi a když mi to nebude, což asi na normální obtížnost nebude problém, jo. Ale vlastně kdyby to trvalo dlouho, tak ji nedokončíme. Ale ještě aspoň načneme, ať ji vidíme. Jo, tady už máme dokonce nějaký, jo, tak nic jsem neřekl. Hm.
Jo, to je v zimě. Do té půly, no, bych to udělal. Jsem tak nějak počítal totiž s tou půlou. Tady si právě pamatuju, jak jsem tím byl unesený tou hrou. Jak jsem mohl každý barák vyhodit do povětří C4. Jsem tady strávil hodně času jenom tím, že jsem všechny There we baráky were, se snažil back. odbouchnout. We were here in Russian territory to back up a US counterintelligence operation. A simple support mission, they said. Nothing's ever really that simple, though. Is it? I can't believe you're leading us through another minefield, Haggett. You all are some stupid people. Hey, the foreman down there, Marlowe. How much time? And off's in 5. No problem. We're there in 3. Myslím, že jsme šéf té jednotky, že můžeme dávat rozkazy, a to bych teď kecal. GPS is getting no strikes on our guy down there. Are you sure he's here, Sarge? Yeah, if HQ didn't fuck us with old intel. What are the odds of that? Whatever. We're almost clear. Ante up. Mina. You got my back for real. You don't die on my last mission. Marlo, you got a point. Our guy's gonna be out there. Okay, tak alone. nejsme seržant. Jsme asi Merlo, podle mě. Ale myslím, že pak můžeš velet. Já teď nevím, ale... Si možná pletu s jinou hrou. Ale v Mass Effect 3 jsi velitel. Tam vlastně velíš dalším dvou lidem, co mají dělat. Teda v jakýkoliv Mass Effectu. Je to docela taktická hra a když to hraješ na větší obtížnost, což bych hrál, tak fakt jako musíš zvládnout tu taktiku tam dobře. Jo, odemkli jsme první zbraň. Odemykáš tady postupně zbraně a pak si můžeš mezi nima vybírat do další mise, jestli se nepletu. Co máte za zbraní, kluci? Kalašnikov, nějaký typ kalašníkovů. AN-94R. No to granát nechci, kurva, já jsem hodil granát. Hlavně nenápadně. Hlavně nápadně. Oh shit. That's our agent. Let's go. Archangel, si nemám zapít? Ne, já nevím. Vehicle and possible HPT subject. Copy that too. Archangel requesting kill on subject ASAP. Sarge? Archangel, he's mobile. Bravo 2 Actual, hold your fire. Hold your fire. I had him. Let the piece of shit go. You ain't got shit on no one unless I see you do. Send me the fuck down. Your time will come. Archangel, subject is gone. Vehicle is still present. Bravo 2 Actual, the town has been declared hostile. Secure the vehicle. That's a solid copy, Archangel. Out. You heard the man. To je hodně zvláštní zbraně tohleto. OK. Čekaj, tady jen takem mrknu. Jsou tady někde subtitles? Nebo nejsou? Jsou, ale máme zaškrtnutý, takže... OK,
Jo. Přesně tady v té části si pamatuju, že jsem tady strávil hodiny jenom tím, že jsem vyhazoval do povětří ty baráky. Dokud z nich nezbylo nic než trosky, jo. Zase házím granáty místo něčeho pořádného. Ale co? I granát ti otevře cestu, že jo? Čistý, jo. Tady už tady odbouraný stěny. Munice. Jasný. A jednoduchý. Odkaď ty vole. Ha. Jo, jasně. Betonová ta, že jo, záteras. Not for me. Tohle jde normálně zničit. Zatím se nedá moc dlouho kryt, jinými slovy. Za chvilku pryč. Co, to je někde pode mnou objektiv? No dobrý. Prdele. To tohle je prach zprostá střílečka, no. Fakt to hraju zastali jenom. Ale to, ten Mass Effect je skvělý příběh, jo. Jeden z nejlíp hodnocených. Takhle. Tam není v čemu dělat chybu, ty jo. Jenom teda, že to zabere tak 30 hodin jenom první díl, no. Vůbec nepoužívám granát na té zbraní, je chyba. A je tank, na něj ale granátové nestačí, co? Tyba, mě se střel úplně na mě skočil ze zálohy. Fuf. No, dobrý. Tam najednou vyběhnu. Už jede tank. Dobrý, rozstřelil mi tady dveře. Tady ten barák dlouho nevydrží, se do něj bude střílet. A znáš třeba aspoň Call of Duty 4? Tomáši? To je hodně jakoby proslavená střílečka. Modern Warfare jedničky. Fuck!
Jakže to mám zničit? Aha, nijak. Stačí přežít, prej. Aha. Jak to mám dělat? Takhle prej to nestačí. Takhle už by to mohlo. Bereme torky. Co, už usnul, jo? To rychle. No co, půlu máme, no. Takže já s tím problém nemám. No, ty ještě to. Ještě jsi tady, tak sorry. Jo, tak víš co, oboje hry se, nevím, kod vždycky bylo víc singleplayerový, ale official jsou to hlavně multiáky, že jo. To jenom, že tady jsem si pamatoval dobrý single, tak to hraju. Battlefield 3 má taky hodně dobrý single. Battlefield 4 už ne. Ten už není moc na single. A ty nový Battlefieldy ani nemluvit. Ale Call of Duty Modern Warfare série, myslím trojdílnou Modern Warfare sérii, tak to taky příběhově fakt jde, jako tam i cítíš, jako že když umřou nějaký ty charaktery, jako že ti jich je fakt líto, jakoby. Což u střílečky je zajímavý. Tam ti většinou moc nezáleží na těch lidech, s kterýma střílíš. Ale spíš co se stříleček týče, tak bych možná měl zájem o Vietcong tady. To je takový prostě old school zábava. Je to lepší podle mě, než hrát nějaký Call of Duty. Zahrát si Vietcong. Co myslíš? Vietcong taky nějak vůbec neznáš, viď? To je aspoň s českým dubbingem, takže tam prostě máme zase ten český cringe. Poznáváš tam jako to povědomí hlasy z dobu, kdy se to ještě snažili dubbingovat ty hry. Myslím, že tam prostě jsou některý dabeři úplně stejný jako v Zaklínačovi, možná některý stejný jako v Mafii. Těžko říct teďko, ale řekl bych, že jo. A Vietcong je fakt dobrý, no. Tady se ke mně otevřeli, koukám cestu. Ok, už nemám žádný krytí. Ty vole, přestaňte. Myslíš, že není za čím kryt? Náboje nemám. Asi neprostřelím. Zkusím zpátky do baráku. Tyve, přestaňte tady bourat stěny, kurva. Nevidím tam. Dáme ten hajzl sem. Posílaj ty granáty, jasně. Už vypadá, že nejsou. Jdeme tady trochu zleva. Čistý. Že by? Dá to tak. To bude asi hotový, ne? Nebo ještě nějaký útěk? Ty
Diesel. Jak mi to nejde se střelit, ty vole. Tyhle, co třeba, že mi to chcíplo? Všim to nic nedělá. Ale ty RPGčku by se mi povedlo sejmout, Frey. To je ono. Je tu život, to je D1. Dobrý, sejmul jsem střelce. A koukám, že tam další. Už je zase dole? Už tam je zase další. Kolik jich tam v tom autě jezdí? Hajzle jeden. To mi nějak nejde. Ty vole. Jo, koukaj, jsem tady rozbilo okno. Dobrý, nice. A koukám, že naše auto už se taky trošku rozbilo takhle od pohledu. Je. OK, nice. Co s tím asi mám dělat, co? Jo, poškozoval. Dobrý, nestačilo. Dával si mu nějaký hity do kokpitu. This is interesting. Bude pravděpodobně ta jakoby zbraň hromadného ničení, co vybouchla jakoby v tom tom. It's a fake what you found. Aha, tak nic, to je fake. Fake, sir? Dummy. We think it's a dry run. For what exactly, sir? They're building a weapon. What we know about it so far scares the shit out of us. What we don't know scares us a lot more. So we need more intel. We needed last week. That's where you... Yeah. Okay. Listen, I need this done rickety-tick. I got 9 other units and shit so deep they've forgotten what the sun looks like. So, you work for us now. We want you to do what you do best. Be unorthodox, be lethal. You do that, you can go home. All of you can go home. Sir, what do you mean home? Home? Home, sir? Yep. Can you do that for me? We can do that, sir. Now this object you found, we got an asset in Bolivia. This is his specialty. Name's Aguirre. Give him this. Oh, welcome to Special Activities Division. What just happened? I think my retirement just got postponed. That's what just happened. Again. Special Activities Division? OK, tak jo, to by bylo. Tak to byl dnešní úvod do hry teda.
předpokládám, že se ti to zatím moc nelíbí, protože to je prostě střílečka, no. Ale jako, fakt ten příběh má pak něco do sebe, jo. Když to člověk zvládne aspoň trošku sledovat. Tak jo, no. Tak teda dobrou. Pokud už nechrápeš. Teďka zacvakám. Musím jít chrápat, pač to. Musím jít na kurzy matematiky. By the way, Matouš už taky chodí na kurzy matiky, ale oni to mají nějaký úplně šílený. Zatímco já to mám prostě tu 1,5 hodinu denně, tak Matouš tam prej třeba dneska byl 6 hodin. To je strašně moc. A která čus a zítra se nějak domluvíme a s trochou štěstí v těch 6 třeba už bychom mohli jet. To by mohl někdo přijít, když to nebude tak pozdě. Tak teda čau.